15. tedy posledním kole divize skupiny B hostil fotbalový klub Kaučuk Kralupy v sobotu 18. listopadu na stadionu v Olších SK Štětí. Hosté byli favority. Na rozmoklém trávníku po nočním dešti a v časí bylo pouhých 6 stupňů Celsia, měla obě mužstva nelehký úděl. Oba celky začaly svižně a hrálo se od branky k brance. Hosté hráli iniciativněji, ale byli to domácí, kteří v 8. minutě zásluhou Sýkory s číslem 15 skorovali. Ve 37. minutě při závadu před brankou hostí se dobře zorientoval opět Sýkora a střelil druhý kuku. Oběma celkům se přes velkou snahu už nepovedlo skorovat a tak poločas skončil 2-0. Ve druhém poločase hosté posílili útok. Kaučuk pozorně bránil, hosté se snažili, ale koncovka jim chyběla. Hra se mírně přitvrdila, ale nebyla ani zákeřná, ani záludná. Enormní snahu hostí doprovázela nervozita a nepřesnost. Domácí Kaučuk hrál takticky dobře a proto zaslouženě zvítězil nad Štětím 2-0 a získal 3 cenné body. Chladné větry krajem vanou, v Olších na jaře zas nashledanou.